Co když pro vás vyhraju Fair Pay Cup? Myslíte si, že můžete porazit slovenskou pobočku? To je fantastický kafe. Já lepší nepil. Ale to není dopio, to je zatracený pikolo. Máte padáka. Na Fair Pay Cup je pozdě. Dan Nicol a její tým. Myslíte ten tým, který minulý rok prohrál? Co navrhujete? Když vyhraju Fair Pay Cup, bude to pro vás dostatečný důkaz toho, že call centrum je přínosné? Nebude. Ale bylo by boží natřít to těm hajzlům. Poslouchejte, Aleši. Pokud ten pohár vyhrajete, do podzimu z vás udělám projektového manažera a call centrum nechám žít. Ale pokud pohár nebude, na konci měsíce máte padáka.